Tereza Djurdjáková se stala mistryní České republiky na trati 20 km, tak pojďme nějak zhodnotit ten závod. Mě překvapilo, že se mi nešlo úplně tak lehce, jak bych chtěla, ale celkový průběh závodu samozřejmě hodnotím dobře. Páté místo v celkovém počtu žen je super, už je to mé třetí, páté místo, takže jsem spokojená. Vy jste dlouhou část toho závodu šla s kolumbijskou závodnicí, která byla nakonec diskvalifikovaná. Vyšlo to z toho závodu, nebo jste se nějak domlouvali už dopředu? Určitě jsme se nedomlouvali, že byla diskvalifikovaná, ani nevím. Spíš to tak se vyvinulo, já jsem nechtěla jít úplně hranu, nebo jak to říct, a tak jsme si tam tak zbyli. Jak se vám vůbec startovalo s olympijským limitem v kapse? Startovalo se mi klidně. Trochu jsem nevěděla, co od sebe čekat a jak moc velká ta únava po závodě bude, ale bylo to super pocit se vůbec na ten start moci postavit, že jsem nebyla ani zraněná, takže s lehkostí. Minule v Poděbradech jsme hovořili o tom, že je překvapení, že jste se stala mistryní České republiky. Dnes vlastně ani nedošlo na souboj s Anežkou Drahotovou, tak jak byste porovnala oba ty závody? Já jsem ten souboj čekala, protože jsem nevěděla, jak na tom budu, a vím, že Anežka je silná soupeřka. Závod mě spíš, průběh závodu mě překvapil, ale bylo to fajn. A čeká brzy ještě evropský pohár v Poděbradech, tak jak se na něj těšíte? Vzhledem k tomu, že jsem bývalá maratonkyně, tak já se na tu 35 moc těším, ale zároveň s ním mám velký respekt právě tomu, že se na ní těším, protože občas člověk, když se na něco těší, tak je to pak nakonec daleko horší, než předpokládal. Děkuju moc a gratulace k titulu. Taky moc děkuju.